Tohle je Prostor X a mým hostem je zpěvačka Lenka Dusilová. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Vaše nové album Řeka právě před několika dny vyšlo. Jste spokojená? Já jsem spokojená. S tím, jak to dopadlo? S tím, jaký je přijetí? Nebo? Já jsem spokojená s tím, jak to dopadlo. A mám pocit zadosti učinění, že jsem udělala maximum pro převedení té své představy vlastně do toho reálního zvuku, vyznění a toho, jak ty emoce a obrazy fungují, když si album proposlouchávám. A, no. A jaká teda byla ta představa, to, z čeho jste vycházela, to, co jste chtěla nějak vepsat do té hudby? Co bylo na začátku? Já jsem poslední 6-7 let jsem hodně experimentovala na poli jako v jedné své hudební paralele jako solová performerka. Vlastně pracuju hodně s looperem, což je smyčku, až vlastně živý nahrávání. A vytvořila jsem si takový live setup. Ten impuls k tomu byl asi ten, že jsem začala spolupracovat v roce 2012. Jsme vytvořili představení One Step Before the Fall s divadelním company, Spitfire Company. A bylo to vlastně fyzické divadlo, jedna tanečnice a moje živá hudba. Na tom bylo postavené to představení. A já jsem vlastně hledala nějaký setup, jakým způsobem bych vlastně tu tanečnici s ní mohla být propojená a mohla vlastně jí doprovázet. Při tom představení hodně jsme spolu improvizovali a vlastně tenkrát jsem si vytvořila technický setup a našla jsem si nějaký hardware, který s nějakým větším rozšířením používám dodnes. Jak jsem mluvila o tom, používám smyčkovač, looper a předtím mám prostě nějaký multi-effect, Maxpool, do kterého si vedu vlastně všechny nástroje a vlastně skrze ten multi-effect si moduluju a vytvářím zvuky, posílám samply a to všechno si vlastně nahrávám zaživa během koncertu nebo představení a do speciálních aranží právě v tom looperu. Takže to je nějaká taková přirozená evoluce? Nevím, jestli to je přirozená evoluce. Mojí hudby ne, spíš je to hledání prostředků k tomu, abych si mohla rozšiřovat svůj hudební jazyk. Svoje hudební vyjadřování. A vedle té paralely, kdy velice ráda spolupracuju s muzikanty, tak vlastně tady to je i skvělá forma toho, kdy člověk vlastně sám se sebou cvičí. I taková věc pro začáteční, kdo dělá s looperem, tak je to třeba skvělý, že vás to nutí pracovat na intonaci a na rytmu. Protože vám to prostě nedaruje, ta mašinka. Ale a co jsem to chtěla říct? Ono to vypadá, jako kdybyste se hodně chtěla jako sama někam posouvat. Že vám jako nestačí to být s kytarou a zpívat, což jako spoustu lidí jako stačí. Jo. Děkuji za nahození zpět, že pro mě to je, že to pro mě mi to otevřelo právě prostor, krom toho cvičení a tréninku hudebního sama, jakoby svých schopností, tak i experimentování, hledání, protože jsem vždycky hudbu, nebo nikdy jsem se necítila jako zpěvák, klasických písniček. Od malička, když jsem poslouchala hudbu, tak jsem vždycky za tím hlavním zpěvem slyšela hlavně ten prostor a vokály a nějaký barvy. A vlastně jsem si uvědomila, že mě hrozně baví s hlasem pracovat i jako s nástrojem. A vlastně práce s těma mašinkama mi hodně otevřela tenhle ten prostor. No. Takže váš záměr vlastně bylo, aby ta hudba byla elektroničtější, experimentálnější? Ne. Nebylo, ale ne. Je to tak ve výsledku. To je jenom prostředek nějaký technický. Spíše mě přitahujou nějaký organický hudební krajiny, nebo ten plocha. Něco jako synťák. Vlastně, jako kdybyste pracoval s hlasem, se synťákem, s různýma modulacema, změnama barev, k čemuž mi vlastně ten hlas používám jako nástroj, umím ho vytvořit z hlasů plochy. A není to o tom, že looper používám jako beatbox nebo nějaký takový věci, ale používám ho trošku jakoby obráceným způsobem a vlastně skrze efekty vlastně ještě dokážu ten hlas modulovat, že mu dávám různé prostory, delaye, oktávery, pracuju, různě moduluju a to vám jako, to mi rozšiřuje vlastně obrovský pole barev a pro mě to je skvělý pole pohybovat se jako hudebník
abych mohla malovat a vlastně vyplavovat nějaký emoce nebo psát hudbu takhle, skrze kterou umím vyjadřovat emoce. To je taková jakoby asi moje vlastnost, na který já stavím svoji hudbu. Je ta tvorba toho alba, která je, jak ty konce to všechno popsala, ale zároveň tam spolupracujete se spoustou lidí. Ta hudba je trošku experimentálnější, je trošku elektroničtější. Je to hodně jiné, než to pro vás bylo třeba u těch prvních alb, nebo je to těžší, nebo je to naopak možná teď lehčí? Jak to vnímáte? Já myslím, že každé to období a spolupracovníci vám k tomu mýmu základnímu elementu, který jsem já většinou v těch třeba projektech nebo spolupracích, nebo co jsem schopná nabídnout do těch projektů, tak každý hudebník osobnost, s kterým jsem pracovala, každá autorita má zase nějaký svůj vlastní rukopis a a právě, že pro mě je hrozně důležitý se opírat o takovéto lidi, kteří vlastně mají jiné vlastnosti a jsou vlastně schopni ještě ty vaše vize nebo vlastně společně dokážete vytvořit jakoby tím mixem těch vlastností jakoby něco, co by člověk sám nedokázal. Někam to posunout. No. A mluvíte o... Ale když jste mluvil třeba jako o řece, tak si myslím, že ta je zrovna rozkročená mezi takovým jakoby tradičním nebo akustickým zvukem a elektronikou, že to není jakoby vyloženě elektronická. Ne, tak jsem to ani nemyslel, ale je to tam cítit přece jenom. Určitě. Třeba jedna ta píseň, co nemyslím, Hlubina, to je taková jako hodně... Hlubina? Mm-hmm. Ne? Hlubina, myslíte taková ano. Plocha, ano, kytarová. Ano, kytarová plocha, ano, to je a taková tam třeba jako... elektronika, tam je, ano, používám tam looper a efekty na kytaru, ale vlastně to vytvořený. To jsou vlastně tak hraju, to jsou vlastně různý vlny, které jsem vytvořila. Tomu se říká elektronický smyčec, e-bow vlastně, který vlastně drží jeden vlastně magnet versus snímač a drží vám to dlouhej tón na té struně, dělá to tu rezonanci a je to vlastně elektrická kytara s hlasem. Ale nezní to tak. Já vím. Vy jste mluvila o emocích. Je ta deska hodně osobní, je hodně o vás, nebo jak to je? Je osobní, není jenom o mě, ale je to vlastně to je takové docela zrcadlí se v mým osobním tématu, který se týká mý rodinný přízně, do hlubin, do historie, do nějakých momentů, který si jakoby už kontinuálně několikátou desku vlastně ohledávám, dostále více do hloubky, tak je to vlastně nějaký určitý obraz i jakoby ostatních systémů, který, nebo přirozených procesů, které se dějou ať už skrze čas v rodinách, že jo, jen do zvuky minulosti často ovlivňují naší současnost a když o tom nebudeme přemýšlet, tak ty zátěže se můžou přenášet dál, tak tohle uvědomění mě vlastně inspiruje k tomu pracovat a konfrontovat se s věcmi z minulosti. A myslím si, že tenhle ten systém se zrcadlí vlastně v mnoha jiných principech, jako je vlastně krajina, řeky, jsou to i jo, když budu mluvit o památkách, protože tady dělám teď most vlastně k projektu Monumentum, kdy jsem vlastně, který je zaměřený na méně známé ohrožené památky, na pomoc méně známým ohroženým památkách v bývalých Sudetech, tak tam vlastně ten tok toho času na ty stavby působí vlastně podobným způsobem, že mi to přijde, že to je takový jako princip, který tak protejká vlastně. A k čemu se tedy... A o tom je vlastně řeka. Co je to tedy to, k čemu se vracíte? To, co se tak jakoby snažíte už několik desek vyřešit nějak, nebo zjistit, nebo vypsat se z toho? Tak to je postupný proces. Začíná člověk jako od nějakého životního pocitu, kdy si člověk jakoby uvědomí, že má život ve svých rukou, že ano, člověk se narodí s nějakýma dispozicema do nějaké určité konstelace, ale jakoby během puberty jsem měla pocit, že ten problém jako je, že si za svůj špatný životní pocit jako může veškerý mý okolí a všechno prostě, že to je prostě na hovno. A pak si člověk uvědomí, že má vlastně na ten svůj životní pocit a vůbec to, jak se jeho život odvíjí sám v rukou. A začala jsem si vlastně nějakým způsobem se konfrontovat prostě
s tím, jak mám třeba, pro mě bylo důležitý, jak mám postavenou rodinu, jak to bylo s mým otcem, a dál jsem se dostávala samozřejmě, protože jsem vyrůstala jenom s mámou, moje máma vyrůstala bez rodičů a tak dále, abych pokračovala dál po té linii, tak vlastně a vlastně ty mrtvý ramena té rodinné linie, vlastně ti lidé, s kterýma už se nemůžete nikdy jako konfrontovat a zjistit, jak ty věci byly, tak hledám jakoby ve svém osobním životě cesty, jak se vlastně skrze nějaký terapie a hudbu vlastně s těma věcma konfrontovat a čistit si tu přítomnost. A hlavně to není nic jako, že bych byla nějaká psychicky postižená nebo něco, že by to znělo. Myslím si, že každý by takovou hygienu, že to je jako docela dobrá hygiena psychická. A ono tohle že... reflektování té minulosti, vnímání, nějak se k ní vracení, je asi důležité pro každého. Já si myslím, že je to jedna z cest. Je to jedna z cest, každý jako je originál, každý jakoby, jako každý jedinec je originální, má nějaký, jako ty cesty jsou neopakovatelné. Ale já jsem v tom vlastně i našla od určitého momentu v mý hudební cestě, byla to dlouhá cesta k tomu, než jsem si našla vlastně ten inspirační zdroj, a tady to vlastně, tahle ta moje osobní cesta nebo tenhle ten průzkum, tak to je vlastně už vlastně třeba 15 let můj inspirační zdroj, který mě velice baví, dodává mi, a vlastně skrze hudbu tyhle věci můžu vyplavovat, a je to pro mě obrovská terapie. A ještě si myslím, že to i nějakým způsobem může některým lidem, kteří rezonují, mají podobně nalazený struny, nebo tak nějakým způsobem se v tom můžou cítit, nebo jim to může nějak pomoct otevřít zase jejich emoce. Když jste zmínila to mládí a tohle všechno, je tam něco, čeho třeba zpětně teď, když se na to díváte a přemýšlíte o tom, zjevně hodně, čeho třeba litujete, nebo... Tyjo, to je těžký. Je to těžký? Nelituju. Nelituju, protože můžu děkovat všem zkušenostem a setkáním a lidem. Můžu děkovat, protože díky všem těmto zkušenostem a setkáním vlastně jsem taková, jaká jsem, a dělám takový věci, jak dělám. Jak je dělám. Ona ta deska není jakoby smutná. Ale není ani veselá, je taková jako, jak to říct, já nevím, jak byste to řekla vy? Já jsem se snažila, já velice nerada v hudbě používám negativní emoce. Myslím si, že to je něco jako hraní si s nějakou černou magií nebo něco takového, protože myslím si, že hudba má jako obrovskou moc ovlivňovat pocity, stavy lidí. Je to prostě, může fungovat jako terapie a může věřím, že by se dala nějak zneužít. Já jsem se snažila vlastně, jak mluvím o tom přirozeném procesu, který vlastně plyne v těch systémech a principech nebo v lidském životě, že vlastně, když se vracím, furt mě to jakoby vrací regresně, protože pro mě ta deska je trošičku regresní, tak mě to vrací furt jakoby k těm mým kořenům, babičce, dědečkovi, který procházeli prostě těma prvníma, druhýma světovýma válkama, tak něco takového, a nikdo neví přesně, jak to bylo, jak odešli ze světa, nebo proč se nepotkali, já nevím, takový ty příběhy, to je prostě jak z filmu, že jo. Ale vlastně si skrze to uvědomuji, protože babička prostě umřela mladá, bylo jí 25 let, rok po válce, mamince byl rok, a během druhé světové války se vlastně skrývala před nasazením na práce do Německa a tak. A pak si uvědomuju třeba prababičku, která měla 9 dětí a 7 dětí zemřelo během první a druhé světové války. To není nic vlastně jako výjimečného, ale vlastně takhle, tak prostě ty diskomforty nebo takhle se ten život jakoby odvíjí, a nikdy to člověk jako nemůže úplně hodnotit, jestli to je negativní nebo pozitivní. Jenom jsem se to snažila vlastně tu hudbu dělat, i přesto, že jsou tam emoce, bez toho hodnocení, jestli je někdo oběť, nebo jestli je něco jakoby
jestli mi rozumíte. Hmm. Ale spíš jako, že to je prostě fakt a jako ten přirozený proces, který člověk jako musí přijímat v danou chvíli, vycházet vlastně a snažit se přežít nebo být, existovat s tím, co vám zrovna ten život jako nabízí v plusu i v mínusu. Snažit se přežít s tím, co vám život nabízí, to je což to nám je hezké. Potvrzuje i dnešní doba, si myslím. Potvrzuje, máte pocit? Já si myslím, že ano. Vy jste několikrát docela otevřeně mluvila o drogách, o alkoholu, o těchto věcech, které máte jakoby za sebou. Je tohle něco, co se v té hudbě ještě třeba i teď znovu objevuje, nebo to je něco, co už jste prostě odložila a máte vyřešené v sobě? Tyjo, to už hodně dlouho není moje téma. Hmm. No. A ten covid, jak do toho zapadá to, v čem jsme? Jsem současník a žiju tuto dobu a procházím si samozřejmě nějaké vlny, kdy je člověk, to beru v určité momenty nebo v nějaký období, to beru jako velkou výzvu a hledání, že to je nějaký určitý nastavení zrcadla toho, v jakém stereotypu věci člověk dělá a žije. To je ta samozřejmě ta pozitivnější, nabušenější, jako, nebo pozitivnější, nabušenější přístup toho snažit se hledat cesty a nové formy, jak ať už přežít v umění, jak lidem dostat to, co člověk dělá. Myslím si, že jako kultura nebo hudba je jakoby důležitý, aby pro některý lidi je důležitý prostě. Je to hudba přeci jenom nějaký jakoby kanál, skrze který člověk může odplavovat nějaký jako věci. Ale taky jsem byla nemocná, prostě tak jsem z toho měla depku, protože vlastně člověk neví, jak ty věci má řešit. Je spousta chaotických informací, je to vlastně člověk neví, jak to bude. Samozřejmě přišla jsem prostě o příjem, musím to nějak řešit, prostě je to způsobilo to spoustu starostí, na druhou stranu si uvědomuji, že spousta lidí je na tom hůř, protože mám rodinu, mám se o koho opřít, ale prostě je to jako, tak je to jako zajímavé pozorování sama sebe a vůbec toho světa, jak se s tím jako poperem, no. A vy jste byla nemocná, to znamená, že jste měla tu nemoc, nebo jste měla něco? Ano, prodělala jsem covid, ale tak jako spousta lidí prodělalo covid. A bylo to relativně mírné, nebo? Ano. Vyležela jsem se pár dnů. Hmm. A cítíte ty dopady, třeba vy jste zmínila teď příjmy a podobně, cítíte to na sebe hodně? Říkáte, že jsou na tom další lidé daleko hůř, asi nepochybně takovýhle jsou? Víte, já nechci, já bych mohla vám tady vypočítávat svoje ztráty a v jakým průseru finančním jsem, ale moc to jako nechci nějak podporovat nebo si rád na nějakou oběť, protože je v tom jako spousta lidí, je v tom jako... Jsme v tom všichni. Jsme v tom prostě všichni a prostě budu se snažit hledat cestu, snažím se jakoby nenechat se nějak, nechci rezignovat, mám jako před sebou spoustu práce, v hudbě máme spoustu jako projektů, mám a hold některý, tak hold jako teď budu žít jako nějaký čas v mínusu a budu chodit třeba na nějaké brigády na překlenovací období, než se začne hrát, nebo než všechno zase připravím jakoby novou hudbu třeba pro Monumentum a tak dále. Tak prostě co, no, tak musím hrát s těma kartama, které teď tady jsou. Hmm. I když jste ve finančním průseru. Není. Brigády je něco, co zvažujete skutečně? Ano. A dá se vedle toho ještě tvořit a všechno? No musím to, mám šestiletý dítě a tak jako to musím všechno skloubit dohromady, takže asi se nikde nemůžu nechat zaměstnat na plný úvazek, ale jako ta práce nějaká, až čekám, až se to uvolní, tak prostě určitě práci snad najdu. Když se vrátím k té hudbě, protože to je přece jenom trošku veselější téma, je tahle deska je pro vás třeba nejdůležitější, nebo hodnotíte takhle nějak svoji hudbu? Řekla byste, že... Jo, jakoby myslíte, jestli pro vás můžu říct o tom, jestli je poslední deska nejlepší, nebo něco takového? Ani ne nejlepší, spíš prostě, jak se na ní díváte jako osobně, jestli je pro vás třeba jako nejdůležitější tím, co říká, tím, kam jste se třeba vyposunula, nebo jestli nějaká dřívější třeba byla pro vás cennější? Tak každé to období je završení, vždycky ten pocit z toho alba, toho, že
jsem překročila nějakou hranici nebo vlastní stín nějakého stereotypu přemýšlení o hudbě. To jsou asi pro mě takový důležitý momenty. Vždycky jsem vlastně v ten daný moment s tím albem spokojená, i přesto, že samozřejmě, kdyby člověk měl ještě jako na to větší finanční prostředky a víc času, tak by si člověk mohl s detailama hrát ještě třeba dalších pár týdnů, jo? Ale tam kouzlo toho, kdy člověk opustí ten proces, to je taky jako docela vlastně kouzelný a důležitý umět odejít. Ale pro mě třeba tady u této desky je pro mě přelomová v té formě, že se mi podařilo převést vlastně tu představu té formy toho alba, kdy vlastně už se nějaký jakoby pár let odklonuju od nějaké písňové formy, tak jak je vlastně v mainstreamu nebo v popu daná. A mě furt jakoby ta škatulka nebo ten tvar té písně furt v něčem jakoby pro vyjádření emocí strašně malý nebo omezený. Jo. A nebo taky prostě ono napsat jednoduchou písničku je vlastně hrozně těžký obor. Ale tím, že já hodně věci slyším právě jako krajinkářský, že mám ráda prostě dlouhý intra, kdy se člověk může naladit a pak si projet příběh a pak se sklidníte v kontrastu zase v nějaký jako jiný hudební krajině, tak to jsou jakoby vlastně hudební tvary, které mě moc baví. A my jsme se bavili před rozhovorem o tom, proč jste doporučila lidem, aby si tu vaši hudbu pokud možno streamovali, ale aby si ji stahovali nebo aby si koupili CDčko, aby slyšeli různé mezi plochy a intermeca a různé věci, které to dotváří do nějakého celku, je to tak. Čili pro vás je důležitý hlavně asi ten celek. No já jsem právě chtěla doříct, že se mi líbí vlastně ten formát té dlouhohrající desky, protože tam si to prostě můžete dovolit, že člověk nevytváří jenom hity, že vy vytvoříte 12 písniček a z toho 3 písničky nějak přežijou, nebo jedna zbytek, je to vlastně, že to tak člověk dělá, často mi to na mě působí, že to dělá jenom, aby tam to mělo ten jako těch minut, kolik prostě dlouhohrající deska. Na druhou stranu mluví se o tom, že doba je taková, že prostě lidé... Je to tak. Mají radši ten silný single a ta pozornost má nějakou čím dál menší zjevně délku. A je otázka, jestli to album jako takové není trošku jako relikt. No, ale to je každý posluchač potřebuje úplně jinou duševní potravu. A každý si může vybrat. Já třeba mám ráda, když se na něco, kde můžu jako víc přemýšlet tou hudbou, objevovat nějaký hlubší vrstvy, někdo potřebuje úplně jiný způsob ventilu v hudbě, takže to je v pořádku. Ale vlastně ještě abych se vrátila k té vaší otázce, že pro mě ta deska třeba přelomová v tom, že se mi podařilo právě, protože si myslím, že na té desce třeba nějak přelomově nespívám, ale je tam pro mě posun vlastně v té formě toho vyjádření a není důležitý, jako, že jsem tam jenom zpěvák, ale nebo že to není jenom album zpěvačky, ale že je tam vlastně ten, že je tam ten příběh a i vlastně ta artikulace verbální, vyjádření vlastně těch textů. Protože když jsem šla do studia, tak jsem ty písničky měla, nebo ty skladby měla, vlastně jsem věděla, odkud kam ta hudba půjde. A měla jsem celkem konkrétní obrazy o tom, o čem by každá ta skladba měla být. A to hledání té artikulace těch textů byla sice náročná, ale nakonec se mi podařilo za pomoci Martina Evžina Kišperského, vlastně zpěváka, autora hudby a textů kapely Květy, vlastně ty texty napsat tak, že jsem ráda, že jsem tenhle způsob psaní a objevila. V čem je to trošku jiné, než třeba to bylo předtím? Že vám pomohlo to někam posunout? V čem je ten rozdíl, jestli to dokážete nějak popsat, nebo jestli to je jenom tak, pocitové? Já většinou, samozřejmě v mém případě nevím, jestli to úplně šťastné, nebo jako když člověk píše písničky, někdy je lepší mít rovnou ten příběh, texty a třeba zhudebňovat nebo zhudebňovat básničky. Ale vlastně to je to ta složitější cesta hudby, když začínáte vlastně od hudby a chcete psát písničky s textama, tak vlastně na tu melodii se samozřejmě hůř ty texty píšou. A čeština je taky velice
jako jazyk, který je docela těžký, těžce zvukom uchopitelný a zvukomalebný a je to krásná řeč, ale těžká vlastně pracovat s tím jazykem. A vždycky jsem vlastně psala nějaké písničky a dávala jsem těm textařům i třeba s některou představou, právě ty písničky by je otextovali. A začala jsem vlastně psát sama texty míň a míň a už se mi skoro vlastně nechtěla psát. A to, že jsem vlastně zvolila nakonec formu toho co-writingu s někým, je pro mě hrozně objevný proces, protože já třeba ty věci neumím říct šikovně nebo správně česky, ale člověk, který má jakoby... Martin je třeba člověk, který má, no hlavně má jakoby tu jazykovou znalost, umí pracovat s tím jazykem dobře a má velkou vlastně představivost v tom jazyce, tak mi to vlastně vám může pomoct nabídnout nějaký varianty a vlastně převést tu vaši představu do té formy toho dobrého textu. Tak to mi přijde skvělý a hlavně člověk může vlastně se do těch témat ponořit a rozebírat je do velkých hlubin a hledat různé cesty a to je vlastně hrozný dobrodružství. A vidíte už teď třeba, kam byste se chtěla posouvat dál, nebo na čem byste chtěla pracovat dál? Vy jste zmínila, že ten druhý projekt je ta hudba, na které teď pracujete, ale vidíte třeba i takhle dopředu? Já to vysvětlím. Já vlastně my teď připravujeme právě s projektem Monumentum, jak jsem mluvila o tom, který je zaměřený na pomoc méně ohroženým památkám. Máme za sebou první ročník právě těch audiovizuálních koncertů, ten projekt je postavený na audiovizuálních koncertech. Tvoříme je já s VJem Aldrienem ze studia Lunchmeat a ty koncerty jsou šitý, vlastně ten vizuál je šitý na míru těm daným vybraným památkám a má vlastně pomáhat památkám a těm komunitám, který se starají o ty ohrožené vybrané památky, který se snaží vlastně ty místa vrátit do najít pro ně novej účel a zachovat je, protože mají nějakou vypovídající hodnotu o té době, kdy byly postaveny, jaký měli účel, jak lidi žili a dneska je třeba pro ně se snaží ta komunita vlastně najít nový účel a navázat na nějakou jako zpřetrhání kořenů, dejme tomu. A takže to je ten záměr toho projektu a loni proběhl první ročník. A teď hledáme vlastně nové památky, protože, ne, ano, minulý, předminulý ročník. Ne, loňské léto. Já myslím, že už je to dva roky. Jo, dva roky. Děkuji vám. A teď má proběhnout vlastně další ročník, hledáme nové památky a já budu připravovat vlastně novou hudbu. A takže to je jakoby můj plán na jaro a potřebuju vlastně převést řeku do živé formy. Připravujeme vlastně koncertní vyznění desky s mojí kapelou, která bude v celku jakoby velkorysá, co se týče do počtu hudebníků. A vlastně to, co chystám ještě, je vlastně v kontrastu řeky, když jsem mluvila o těch písničkách, že bych ráda vlastně vytvořila právě spíše pustit trošku existenciální témata a vlastně vytvořit si už pak za pomoci i té skvěle hrající kapely vlastně repertoár nějakých více jednodušších, ale jakoby dobrých písniček vlastně v kontrastu k řece. Jako jednodušších? Ne možná. Jednodušších, myslím jako vlastně vlastně kontrastu řeky a vlastně udělat spíš jakoby písničkovější album, který bude víc jakoby lehkost bytí, než se nořit hluboko někam do nějakých temných zákoutí. Pozitivnější, no. Možná. Možná uvidíme, no, kam mě to dovede ty příští dva roky. Tak a budem držet palce. Děkuji moc za rozhovor. Já vám moc krát děkuju.